Byla příliš prudká, ale ta druhá už byla podstatně zajímavější a teď je tu možnost pro Sobotku. Červenka v šanci a gól! Rychlá souhra, trochu zvláštní střela, ale konec dobrý, všechno dobré. Čas 5:55, Česko vede 1:0. Obrovskou chybu udělal Běksa ve středním pásmu, pak propadli další Kanaďané, chvilku to vypadalo na přečíslení 3:1. Tady to vidíte, Běksa jako obránce propadne 3:1. Bodka žabičkou na Červenku. Červenka nevím, jestli trefil úplně čistě, ale ten puk prošel mezi rukou a tělem kanadského golmana. No já se na ten postoj kanadského brankáře chci podívat podrobněji, protože, aha, opravdu, mezi tyčkou a rukou. No, ale Kanaďané drží puk. A Wardova střela a je vyrovnáno. Joel Ward je kanadským střelcem. 2 góly proti Slovákům a dnes v čase 9:56 vyrovnávací gól. Už to vypadalo, že máme Kanaďany zahnané do rohu, ale Ward tam dostal od vytázka snad 10 cm na to, aby mohl zarotovat Čepelí. Podívejte se, tady ta situace vypadá celkem v pohodě. Sobotka v souboji ztratí Gotouč, jenomže Ward tady velice rychlá, nijak nesignalizované. A Reed už je ve středním pásmu a oklamal Jordána, ještě šance pro Turise a je to gól. A Reed už je ve středním pásmu a oklamal, ještě šance pro Turise a je to gól. Chyba ve středním pásmu, Kanaďané dokázali tu svou šanci perfektně využít a jsou zatím velmi produktivní. V čase 23:22 vedou 2:1. Tam kanadský útočník předskočil před Jordána ve středním pásmu. Matt Reed nabídnul Turisovi takovouhle šanci a ten nepohrdl. Konec ještě Jordán. Složitá situace pro Kováře, nepopil vypíchnutý, okamžitě zakončení. Kanaďané jsou opravdu velmi efektivní. No, první třetině 1 gól ze 4 pokusů, teď Kovář a Červenka za bránou. Stále tu není jiná možnost, až teď Ševc minul bránu. Červenka. Kovář teď podrazil Běksu a půjde na trestnou lavici. Třetí faul na polovině soupeře, stejně jako proti Švédsku. Kovář dnes podruhé na trestné lavici, 2 minuty zasekání. Běksa má nějaký krvavý zranění. Zajímalo, kdy k němu přišel. Aha, Kovář ho udeřil do obličeje. A Běksa ukazuje tu krvavou stopu rozhodčímu Ulanovovi, ale ruský sudí teď vysvětlil, že nebude přidávat nic. Ne, ještě se jede poradit s Larsem Brigemanem. Podívejme se tady ještě je ten zákrok do obličeje. Čepelí do obličeje a oba hlavní rozhodčí teď ještě Brigeman pískal téměř od červené čáry, on byl venku ze třetiny a ten verdikt byl sekání. Takže ne, nebezpečná hra vysokou holí, zasekání 2+2 minuty tak nějak úplně nesedí. Přesně tak, museli by překlasifikovat ten faul. Tak. Tomáš Rojnek teď debatuje s Larsem Brigemanem. Co Běksa vyplachuje krev. A to dokonce bude vyšší trest. Tak pozor, Kovář opouští trestnou lavici. Kdyby dostal trest 5+ do konce. Ano, už to tak vypadá, protože ta dvojka ukazatele trestů zhasla. Tak to mi zase přijde hodně přísné, protože on nezaviněné. Kovář chtěl zvednout hůl. Kovář dostává trest 5 minut do konce utkání. Tak jsme oba bratry dlouho v jednom utkání na mistrovství. Kovář výborně, jenomže dorážka McKinnona je v pohodě.
Kovář nemohl zasáhnout, byl zaměstnán v souboji s ostatními a Kanaďané dávají přesilovce, která bude pokračovat první gól. Byl sražený českým obráncem, takže všechno v pořádku. A je to čtvrtý gól. Tak to jsou těžké rány. Za ten faul Jana Kováře teď jeho bratr Jakub schytává hned dvě pohromy, tu druhou od Rileyho, který pálil od modré čáry. Musí chvilku držet puk, protože pouze Novotný za ním přijel do útočného pásma. Teď už je česká sestava kompletní a Novotný pálí gól! Tak ještě je tu naděje. 7 minut a 49 sekund před koncem Jiří Novotný dostává odměnu za svůj výkon v zápase, protože zrovna jeho osobní příspěvek můžeme rovněž postavit do těch věcí, které dnes... Zámorský dobře podržel a zalezl Kotouč do útočného pásma, pak z toho byla tahle rotace Novotného s Hudlerem. Novotný dostal nabídku, do které sice padal Ward, ale ten prostřel Warda i Reimera. Dobrá situace. Využili jsme toho, že našim se podařilo vystřídat, Kanaďanům ne. Přece jsme byli živější v útočném pásmu a ta rotace krásně vyšla. Reimer měl zakrytý výhod. V šanci! Ještě je ta biláška, gól! Hertl snižuje na 3-4. Rychle využitá přesilovka. Do konce třetí třetiny zbývá ještě 7 minut a nálada v aréně Čižovka se zase radikálně obrací. Nádherná, rychlá, vytáhl do útočného pásma. Hertl přenechal Jágrovi. Jágr se nerozpakoval a tam skvěle přijel zase Sobotka. Udělal tam průvan před Reimerem. Ten puk jenom vyrazil před sebe, jako už tolikrát dneska. Sobotka do něj ještě trošku zajel a Hertl dorážel. Backhandem jenom došťoural ten puk do odkryté branky. No, do odkryté. No. Moc velká mezera tam nebyla. Zkoušenou. Hertl tedy teď na levém křídle. A Kyle Kindl. Jágr. Žabička pro Sobotku. Stále Vladimír Sobotka. Předávka Hertlovi. Hertlová točka, Jágr šanci. Reimer vyráží. Reimer je bez hokejky už Reimer dlouho. má hokejku položenou, teď obrovská šance Jágr. Čimera ztratil helmu. Hra přerušena. Ale tohle nepůjde. Kanaďané vítězí 4-3, uhájili svůj těsný náskok a český tým musí dnes velmi mrzet fauly v útočném pásmu, které nás dnes stály výsledek.